všichni chtějí vyzkoušet auta. Hele, berem. Tři tam jsou. Tři, čtyři. Tři brne. Ne, to moje ty pičo bada neuní. A to není pojízdné. Oh. Cože? To není pojízdné to auto, tohle je pojízdné. Jedem, užij. Mám tu nějaký banán. Jsme naskočili. Ne, on je zabíjí. Jdi do říti. Jak se trubí? Tohle nemá dusí, to je nějaký šrot. Tady další auto. To nebude pojízdné, bude. Já nám benzín, na benzínku, kde benzínka. Já taky nemám benzín. Na benzínku. To je trak. To je kamion. No já si beru, protože to už nejde. Já musím na benzínku. To je tvůj zvuk, to je. Chýlak. Já nemám žádný... Nemám nitro. Jsem jak station, já můžu hovat radio cečka. Má radio jak větáčku. Beatbox, já chci beatbox. Ty pičo, co děláš s tím autem? Já jsem to neumrzil. Ní, vole, jdu. Yeah. Zpatečka rychlejší, kdo bych dopředu jet. Já jdu radši svojím. Proč jo? Počkej, já vám nějaký zbraní potřebuji taky. Jaké potřebuji zbraní? Zdechnu. On dostřelil z okna! Ty vole! To je hustý. Jen do pipi. Musíme natankovat. Jdem, já budu střelat z okna všechny. Pojď, natankuj. Nech natankuj, nedáš benzín? Tak. Já jsem, a tu ta benzínka vybouchla, ale. Aha. Je člověk, low fuel, musíme si měnit auto. Píšeš, že mám nízký benzín. Ho zabil. Pojdu dorazit. Potřebuji ten kill. Pičo, co to je? Aha, to je auto. Auto! Pičo, mě přejel ten hajzl. Pičo, na stůl jedem. Ty do řití. Jo, ne, jen v tom pick-upu. Mám jo. Pichle. Ty to tím bych nejel, no. To by chybí kolo. Já mám benzín. Ne, já nemám zbraně. Počkej, já ho odpálím. Já mám benzín v inventáři. Já ho odpálím. Tomu roknul tím autem. Ty jsi nakusil sedanem. Počkej, já jsem ho zabil sedanem. No ale počkej, tu je další, bacha. A ještě jeden. Ne, mi taky přejel. Tady bacha, to ještě druhý. Lol. Co ujet? Tu. Bacha, tam jde člověk za mnou. Okej. Okay. Co ujet? Dram. Jako zbraň. Ne, nemám žádnou zbraň. Ta vodička nejde se tady zbavit, to... Akorát buchne školu jenom. Ty vole! Neprdel tady člověk. Ok, už není. Ne, kdo umřel? Kdo umřel? No to je benzínce, tak mi to auto ujíždí. Já jsem ho nezabrzdil. A on jede dál. On se asi sám nechal vybuchnout tou benzínkou, ne? Jsi, já mám jeho kartu, tak jedu. Tak já ho rebootnu v tom. Kvůli. Jde s tím benzín na rámu. To se zničí jako loď, podle mě. Ne. Jo, jde to! Čo na benzín? On už rebootuje, to MMP Pro. To jsem ho odhodil. Tohle tě 100 metrů. Ty nebudeš to dělat, já to udělám. Hej, hovado. Já ho musím rebootnout, víš? Ty jsi hajzl. Nezpalují moje auto. Já nemám teď kolo. Děkuju, moc fakt děkuju. Já jsem na návku. Já tam jsou nějaké auta. Tam jsou lidi. To jsou auta. Na mostě jsou lidi. Pičo, na benzín. Vy taky vchází benzín. Pičo, to může skákat na krišperek, dívej na to. To musíme zkusit. No. Pičo, pověř se lidi, jsou lidi v tobě. Tak je auto, tak tam lítá. Low fuel. Ne. Já to topím. Žalok. Pak je to žádný. Podle mě to převratilo z rovnáma. Flip. Jedem. No to moc nejde to auto tady po těch, po té hlíně, ale... Mr. Bobo, snipey.
Ne, to je zóna, počkej, musíme zdrhat. Stíháme. Já zdrhám. Ještě pomůže. Je ten most tady? Jdu dobře k němu? Jo. Low fuel, OK, to není dobré. OK, to není dobré. Já projedu. Jsem to myslel. Jem cestu. Ještě kousek. Tak, dobré. OK, mrtvej. Nech mi ho. Sorry! WTF, já mu to jenom vystí HP, a tak mu vyžereš. Tam jde auto po vodě. Můžem. Uuu, píču, já se zapomněl, že mě může zalipat. Ty ho nemůžeš zabít, když je v tě. Auto, jen je další. Na člověku, myš mu. Ne, já mě nechám vybuchnout kola. Zdrhám. Poté au, poté teda po té cestě to valí jak svíňa. Nazdar. Au, on mě chce zabít, já mám 3 hapka. Ne, nech mě. To auto vybuchne. Čo to je hluk jak piča? Ne, on do mě jdu vrazit. To je to sporták, takže jede jak šílený. To vidím, jo, ne. Sorry, jako, to bylo za to minula. Jo, benzinky je, kde by dvánu. Ty vole! Lul, ty kokot. Tak to je hustá. Do prdele! Počkej, jsou dva lidi, ne, co projekce? Já jsem to dokázal. Počkej, tu nejtval, tu žena. Ne. To je velký ještě. Počkej, tu je další. Jo. Ne. Tady. Víčo, ty já jsem byl daleko, on mi zabil. Na full damage. Jenže já jsem stál 2 metry od něho, zapakovat. Teď mi může hitnout, když jsem nebyl ani v jeho cestě. Jo, vrtulník ještě do tady, do toho. Bacha, už vystoupil. Jo, vystoupil. Uuu! Někdo tě přejel. Ale kdo? Víčo, tu je další duo. U mě člověk, další. Dáši, jo, vidím jsem. Za tebe, za tebe. Za tebe mě přejel. Oh, já mám Night Ridera. Vlastně můžu zjistit. Ty vole, to je rychle jak svíňa. Dívej. Já vím. Boost? OK. Ty, to rozjedem. Jo, uděláme tady rampu, jo. A skočíme. Vidíme ty vlasy, vidíš ty vlasy? Jo, vidím. No. Zadám na trávě. Aha, aha. Pojď. Backflip! Nádhera. Pojeli jsme. Zapakované. To bych chtěl tu rampu postavit na cestě, protože na cestě to jede jak svíňa, vidíš? A na konci by dal crashpad, máš crashpad? Nemám crashpad. Když to by vyskočil opět, počkej, nebo tu crashpad někde. Počkej, zpěj, jak to není čest a s crashpadem. No tak dělej, pojď. Co se daj. Ale pojď kam já! No jeď. A tu projedeš tím! Aha, tak ne. Kapice korka. To bych fakt chtěl někde z kopce, no. Tam jdu v autě. A to nebo bot. No prdele! Stop. Ach, jde tu kamion. Boj se. Ne, kamiony ne. Kamiony. Ne, Adam, kamiony ne. Můžeme pěšky. Co lidi do kaskáče? On je za mnou! Jo, už to nabíjá. Je to ten mamu, nechom. Dobré. Roky, on je tady v té budově. Jo, už to ničí tam ty. On je dole. Huuu!
Dobre, ale já hořím. Já se zabijím sám sebe. Boha jeho.